hoppity hop. Mistletoe hung where you can see, every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear. The Christmas tree have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. A další brandy, které tady dneska zazní a asi fungují dohromady. Všichni jsou přátelé a stejně taky fungují i v Britsku. Protože to hostě a vyřeší ti ten problém. A vtedy nastává ten moment toho třeba naplnění. To si nemá to podnáš. Věrka skoro ty vole si pustila do gadi. ještě jsem se vysadla. Charizmatický člověk načúvá ušami. Charizmatický člověk načúvá celým svým tělem. Odtiaľ robí charizmatický. Charizmatický človek sa nehrá na niekoho iného, je sám sebou. A keď je sám sebou, mu umožňuje čo? Že je uvoľnený, že je hravý a že je ozaj v tom prítom okamžiku. Pretože ego už nevenuje pozornosť. A v momente, keď nevenuje ego pozornosť, celú svoju pozornosť môže napáliť sem, predo mňa. Rumors spreading round in that Texas town, about the shack outside the games. And you know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that home out on the range. They got a lot of nice girls.